Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 9. prosince a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Ke včerejší seanci v podstatě toho dnes zase až tak moc nemám. Ta situace na trzích zdá se být docela klidná. Vidíme, že v Americe nám indexy znovu rostly pár desetinek procenta, v Evropě to bylo tak nějak plus minus na nule. Amerika se dostala znova, tuším, zase na nějaké další historické maximum. Nasdaq překonával S&P, Dow Jones rostl 0,5% a Dow Jones S&P rostl nějaké 0,3% plus minus nějaká ta setinka. S tím, že z těch fundamentů za včerejšek asi nejvíce se mluví o tom balíčku, který by měli možná schválit američtí politici, kdy včera vlastně, nebo v noci ze včerejška na dnešek, vlastně americký ministr financí představil demokratům svůj vlastní návrh, který teda se má týkat zmírnění dopadu covidu v objemu 916 miliardy dolarů, který dal dohromady po domluvě s Mitchem McConnellem, což je šéf republikánů v Senátu. No a ten balíček potom návrhu s Mitchem McConnellem upustil od požadavku krytí některých závazků firem, na což republikáni tlačili, ale výměnou za to, že v balíčku nebude pomoc pro jednotlivé státy, což se samozřejmě nelíbí demokratům. Takže pro ty je pomoc těm státům a lokálním vládám klíčové téma a zase se zdá, že prostě z toho návrhu, který měl být původně návrhem, ve kterém, nebo který dali dohromady středoví zástupci republikánů a demokratů, tak zase se zdá, že se toho stává nějaké prostě politické téma velké a nějaký předmět prostě bojů. Jak jsem řekl, prostě už včera, tak republikáni prostě nechtějí těm demokratickým vládám, které se zadlužily až po uši, usnadnit tu jejich situaci a uvidíme, jestli to teda vůbec projde nebo neprojde, nebo co se bude dít dál. Vakcína od Pfizeru a BioNTechu by měla od FDA dostat zelenou zhruba do 10 dnů, to znamená do 10 dnů by to eventuálně už mohli v Americe konečně schválit, to je další ze zpráv, která teď tak nějak obíhá na finančních trzích. No a co se týče koronaviru, tak samozřejmě ta situace stále není nějak jako uspokojivá. Vidíme, že v Americe za včerejšek 2900 nových obětí covidu, což je v podstatě hodnota nebo číslo na úrovni těch rekordních úrovní. No a ani v Evropě se to zatím nějak jako dramaticky nemění k lepšímu. Francie uvažuje dokonce o prodloužení zákazu vycházení, zavedení nových dalších opatření. Nizozemsko prodloužilo dočasný lockdown. Konec konců vidíme to i tady v Česku, že zase se budou zavírat restaurace a tak dále, takže ta zima zatím je krušná, a, nebo zima ještě v podstatě není zima, ale a je krušná ještě zdá se, že covid jako ani zdaleka neodchází tak rychle, jak odcházel vlastně během toho jara, léta letošního roku, kdy ty vyšší teploty asi trošku taky sehrály roli. Teď to zjevně tak jednoduché není, takže ta ekonomická aktivita během Vánoc asi to taky nebude úplně žádná sláva. No a poslední věc, Boris Johnson a Ursula von der Leyenová dnes budou mít další kritický meeting o Brexitu. Hlavní vyjednavač za EU Michel Barnier uvedl, že šance na dohodu je malá, takže taky se zatím nedaří. Přestože to vypadalo ještě v podstatě pár dnů, týden, dva zpátky, že jsou téměř na dosah, tak potom, co se do toho připadla ta Francie, tak se ta situace se celá zkomplikovala a se znovu omluví o tom, že Británie je ochotná odejít prostě od těch jednání klidně bez dohody, takže uvidíme, jak se to bude dál celé vyvíjet. Pokud se podíváme na situace na těch jednotlivých trzích během včerejška, tak víceméně na většině z nich panoval relativní klid. Eurodolar včera docela stabilní, kolem těch 21, držíme si ty zisky, které euro vlastně nabralo v těch posledních dvou týdnech, no více týdnech.
Na Libře taky docela stabilní sance bez výraznějších výkyvů, aktuálně 1,3370 a v podstatě stejná seance byla také na těch dalších hlavních měnách, ať už to byl Kanaďan, Australan nebo Novozelanďan, tak většina těch měnacích pozic se držela dnes ráno. Australan nám lehce rostl, podíváme se, co tam bylo, jestli tam něco nemáme, ale z toho makra tam úplně nevidím zásadního. Takže na Forexu po včerejšku relativní klídek, pokud je o komodity, zlato se drží kolem těch 1860 dolarů za unci, po tom, co se teda výrazně teda vzchopilo a těch nížky, o těch úrovní pod 1800, a stříbro dnes ráno lehce koriguje, každopádně taky si drží velkou část zisku, které nabralo v těch posledních několika seancích. Ropa stabilní, VTIčko 45-45 a Brent nějaký 48-68 aktuálně, tady žádné velké pohyby. Krypto nám začalo zase trošku ztrácet, Bitcoin se propadl po včerejšku a taky dnes ráno na nějakých 18 000 dolarů. Nechce se tomu nahoru, tak to zase začíná směřovat dolů, vidíme, jestli tady bíci budou trošku aktivnější opět, nebo se to propadne ještě níže. A Ethereum taky následuje nějakých 543 dolarů za Ethereum. No a tady máme ještě ten zemní plyn. Takže relativně klidná seance, uvidíme, co s tím udělá ten dnešek. Pokud se budeme bavit o těch dnešních makrech, vůbec těch fundamentech, tak samozřejmě mimo ty všechny politické témata, covid věci a tak dále, fiskální balíčky v Americe, které tady s námi jsou, Brexit, tak z těch tradičních makro věcí máme tady zasedání Bank of Canada, která pravděpodobně nic nového nepřinese. Sazby samozřejmě zůstanou dole na těch 0,25%. Uvidíme, jestli se dočkáme nějakého zajímavého statementu, ale spíš bych čekal, že budou signalizovat, že vlastně budou dál vyčkávat a že ta situace se kvůli covidu zhoršuje, takže zatím žádný, byť sebemenší signál, že by byli ochotní nějak utahovat a ta měnová politika zůstane nadále rozvolněná. A jinak tam víceméně nic důležitého nemáme, máme tam zásoby ropy v Americe a toť vše. Takže dnes bude ten sentiment na trzích, nebo respektive to obchodování na trzích opět hlavně určováno těmi politickými tématy, covidem a tak dále. Futures dnes ráno, kde je máme? To nejsou futures, tohle jsou futures. Nějaké dvě desetinky v Americe, o něco více ještě rosteme v Evropě, protože Asii se docela daří, takže ta středeční seance zatím zdá se, by mohla být lehce pozitivní, ale ty pohyby jsou fakt jako malé a ten trh momentálně, mám z toho takový pocit, že prostě čekáme na něco nového, na nějaký další impuls, který by to trošku popohnal. Dolů se tomu moc nechce díky tomu, že jsou ty tedy masivně podporovány, přestože jsou relativně drahé, tak masivně podporovány centrální bankami, zprávy o vakcíny dělají hodně a nahoru se taky moc necítím indexům, protože jsme docela vysoko, takže tak nějak šlapeme vodu, uvidíme, co se bude dít. Možná už nám začíná takové klidnější období před těmi Vánocemi, těžko říct. No, samozřejmě pandemie do toho může ještě hodně promluvit, ale mám z toho takový dojem teď, že ty tady jsou tak hodně ospalé a že to asi ještě nějakou dobu může vydržet. Tak jo, pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak, Tome, děkuju za tady ten timestamp. Tady vám to vydrží. Dobrý den, můžete se podívat na firmu Solaria Energia, španělská firma na solar energii, mají celkom silný rok. Miloši, nezlobte se, já vůbec nevím, co to je zač, z nějaký soláry, já to jo. Takže takový tady to mám tě dotazů dneska. Ale jo, dnes jich to mám docela málo, tak se pojďme podívat. Ale napište mi k tomu trošku něco víc, jo. To je prostě strašně málo pro mě. Co dělají? Vyrábí nějaké... Nebo provozují? No, to je... Tohle mi ani nepište, prosím vás, takové firmy, které nemají žádné tržby, nemají v podstatě žádné zisky, mají to je typický prostě, jo. 34 milionů, nebo takhle, 42 milionů tržby,
35 milionů zisk a 2,3 miliardy prostě market cap, jo. Další z indikátorů toho, že na tom solárním trhu je momentálně fakt jako velký hype. To je prostě, jdeme dál. Zdravím vás, vím, že čínské investice nesou regulační riziko plus obchodní vojna s USA, ale podíval byste se na čísla Xiaomi? Můžu se podívat, na ty jsem se možná někdy díval, ale už to bylo asi dávno. Tam dolary. No to taky není úplně nejlevnější záležitost, tak na první pohled. Docela pěkně teda rostou, to je fajn. Ale 86 miliard dolarů, 86 miliard dolarů market cap, zisk, dejme tomu, no, 2020 to tady ukazuje 2 miliardy, 2021 potom nějaký 2,5 miliardy, pak 3. Na tohle bych se teda rozhodně nespoléhal, protože přece jenom, jako, jak tady píšete, regulátoři plus nějaké možná další sankce ze strany USA. Každopádně prodává se to za 33 násobek zisku roku 2021, očekávaného zisku za rok 2021. Což může být moc a nemusí, vzhledem tomu, jak moc to roste a jaké rizika jsou spojená s tím sektorem, no, nevím. Je to na vás. No, dluh tam není žádný, mají víc hotovosti než dluhu, takže to je úplně v pohodě. Dá ta akcie. Akcie docela pěkně roste. Jako by tam žádná pandemie nebyla. Tady tohle bylo co? Tak, pojďme dál. Dobré ráno, Jardo, asi netřeba přestavovat Lockheed Martin. Můžete se prosím kouknout na jejich čísla a co na společnost říkáte, případně proč jste dal přednost Raytheon Technologies v tomto sektoru. Jo, tak podívat se určitě můžeme. Proč jsem dal přednost Raytheonu, tak na to je velmi jednoduchá odpověď, protože byl levnější. On je docela diverzifikovaný Raytheon, zatímco Lockheed je čistě teda vojenská záležitost. Tak Raytheon po tom spojení s United Technologies byl docela pěkně diverzifikovaný i v tom airspace segmentu. On v podstatě byl jedním z důležitých dodavatelů pro Boeing a myslím, že i pro Airbus. No a to samozřejmě se podepsalo na těch akcích Raytheonu, kdy celý ten jeho segment právě airspace, respektive toho komerčního letectví, šel do kytek a díky tomu ta akce hodně spadla. Přičemž ta firma jako taková přesto všechno byla schopna vydělávat díky tomu svému defense segmentu, který je vlastně bývalý Raytheon. Takže to byl ten důvod. Jinak Lockheed za mě je skvělá společnost, kde všechno šlape, není žádný problém. Sleduje, nemám nic. Už jsem přemýšlel, že do toho něco přisypal, nakonec jsem se rozhodl, že ne. Protože ta cena ještě nebyla asi úplně tam, kde bych jako to chtěl mít. A za mě jako vynikající společnost, když se podíváte na tu valuaci momentálně, ona není zase až tak vysoká, jo. Vemte si, že 100 miliard dolarů, oni dělají nějakých 8 miliard, tak ten, jo, máte 100 děleno 8, mám nějaký 12,5 a když to vydělíme tím free cash flow, který je nějakých 6 celých, já nevím, řekněme třeba 6,2, tak jsme na 16 násobku price to free cash flow. Takže já myslím, že ta cena je v pořádku. Možná takhle, kdybych nutně potřeboval, jakože nepotřebuji budovat portfolio, tak bych se toho vůbec nebál teď. Za mě ta cena je docela férová i teď. Takže jo, jako tady všechno je fajn, dluh v podstatě žádný téměř, vzhledem tomu, že jako dělat nějaký 8 miliard. Jo. Dělá ta akcie, zvedlo se to trošku.
V podstatě se to pořád plácá. Tohle je zrovna ten případ akcie, které bych se vůbec nebál ani na těch současných cenách. Jo. Prostě, samozřejmě, že může být ještě levnější, pokud přijde nějaký průšvih a ty indexy budou dál klesat, ale myslím, že ta hodnota tady je úplně fajn. Má nějaký 2,9% dividendu. Jo. Tohle je super business. Uvidíme, otázkou je, jakým způsobem se podepíše pandemie na třeba zakázkách vojenských, jestli třeba nebude chtít americká vláda týka pod Bidenem nějakým způsobem šetřit, ale víme historicky, že ať už tam byli republikáni nebo demokraté, že víceméně se tomu vojenskému sektoru stále dařilo, takže já bych tohle zase až tak moc neřešil, i když klidně se může stát, že prostě třeba ten objem zakázek bude teďka v těch 4 letech trošku nižší. Ale tyhle ty vojenské firmy jinak mají pořád docela velký backlog, to znamená, že mají pořád docela dost zakázek, které prostě nejsou schopni, nebo mají někde prostě v knihách, a které potřebují udělat, ale prostě nemají na to kapacity. Takže když třeba Raytheon má snad nějakých 80 miliard dolarů jenom v těch vojenských zakázkách pořád. Takže jo, late Lockheed, ten je fajn. Zdravím, Jaroslav, mohli byste se podívat na Cardinal Energy, zda mají kondici dostat se na stav před pandemií. Cardinal Energy, to bude zase nějaký americký těžař, ne? Kanadský. Zas. Proč tady všichni opory takové? Já nevím. Mě tady tyhle ty společnosti jako absolutně nelákají, protože vemte si, že o nich nemůžete si vůbec nic zjistit. Jo? A já mám, když už teda, je to nějaký těžař, ne, předpokládám, co dělají. No jasně, Oil Focus Exploration and Development Company. Vemte si, že když už teda chci být v nějaké těžařské společnosti, tak jako mnohem lepší jsou buď to ty velké, které už jako jsou etablované a jsou taky poměrně levné. Nebo pokud chcete nějakou jako mít větší expozici a nějakou větší páku, tak třeba ty středně větší, které pořád, o kterých si pořád můžete zjistit spoustu věcí, ty jejich CEO jsou docela jako známí lidi, kteří prostě, které někde vidíte, něco se o nich můžete dozvědět, prostě baví se o nich lidi na třeba Seeking Alpha. A tyhle ty malé firmy, tady je prostě strašně těžké si o nich cokoliv zjistit nad rámec toho, co sami oni reportují. Že já nevím, mně tohle nepřijde absolutně atraktivní. Tohle je zajímavé třeba pro lidi, kteří jsou insideri nebo mají nějakým způsobem přístup možná k těm lidem, kteří se v té společnosti pohybují nebo něco takového, ale jako já bych tohle nikdy neobchodoval. Ale to je čistě o mně, jo. To není prostě nic, jakože, jo, dějte si to, se to samozřejmě, jo, ale vemte si, že fakt jako vaše výhoda tady jde rapidně dolů, jo. Získat nějaké kvalitní informace o té společnosti. No, prostě, navíc, když se podíváte na to, tak prostě, jo, že jo, žádné tržby skoro prodělali v podstatě téměř 2,5 násobek market capu za poslední 12 měsíců, takže jako, tohle mi sami nepište, takové malé firmy, to nemá vůbec smysl, protože já o nich 100% nic nevím a z těch čísel jako nevyčteme vůbec nic, takže to fakt jako nedává moc smysl. Tak. Dobrý den, čím to je, že se zlato zase vyšplhalo? No, to je dobrá otázka. Já bych se možná zeptal, čím to bylo, že se zlato dostalo až tak nízko. Já myslím, že teď se v podstatě vracíme zpátky tam, kde jsme byli předtím, než to začalo padat. Z nějakého důvodu. Samozřejmě trošku nám vystoupaly ty americké výnosy, ale ty jsou pořád jako extrémně nízké. Takže já myslím, že jsme zpátky na normálu, kde to tak nějak asi může být. Cokoliv jako dramaticky, jako nějak pod těch 18 dolarů už mi přišlo, že to je docela levné. Vemte si, že zlato prostě v dnešní době je aktivum, které je docela dobrým ekvivalentem hotovosti. Jo. Já se na to dívám úplně stejně. Já od toho nečekám nějaké extrémní výnosy, ale když se dívám na to své portfolio, vidím, že mám nějaké akcie, vidím, že mám nějakou hotovost
A říkám si, vlastně proč bych část té hotovosti nemohl za těch nějakých 1700 dolarů dát do zlata, kdy sice je tam riziko samozřejmě, že ta hotovost bude ztrácet na hodnotě, v uvozovkách, ta pozice ve zlatě bude ztrácet na hodnotě, ale na těch 1700 dolarech a tak dále podle mého názoru je docela solidní šance, že za rok, za dva to zlato bude výš. Já bych se to úplně nebál prostě. Takže myslím si, že podobně uvažuje spousta lidí, že prostě dluhopisy jsou úplně o ničem, stále spousta hotovosti je na tom trhu, která není úplně v těch akcích a tak dále, pořád je velká nejistota, takže lidi si drží hotovost. A proč nedat část právě třeba do těch drahých kovů, kdy zazby jsou na nule, budou ještě dlouho na nule, ta šance na to, že vlastně budou vysoké deficity a tak dále, které přispějí k tomu, že ta hodnota drahých kovů půjde nahoru, tak proč ne? Jo, já to mám úplně stejně a vlastně pokud bude zlato výrazně klesat, tak budu část té hotovosti tam přesouvat. Takže myslím si, že si to uvědomuje spousta investorů, pro které to zlato je nějakou, jako řekněme, atraktivní diverzifikací toho portfolia, které momentálně mají. A to je asi důsledek toho, proč jsme se z těch, já nevím, 1760 dolarů tak rychle vrátili na těch 1800. Jo. To samé asi platí o stříbru, i když stříbro je mnohem více volatilní, takže mnohem více rizikové. Jinak, že by tam byl nějaký konkrétní jeden fundament, který by s tím měl nějak jako výrazně pohnout, to jsem úplně nezaregistroval. Tak dobrý den, mám na vás hypotetickou otázku. Jak byste teď diverzifikoval větší obnos peněz, například 100 000 euro? Předpokládejme dlouhý investiční horizont 10 až 20 let. Tak ono je v podstatě jedno, jestli je to 10 000 euro, 100 000 euro nebo 1 000 000 euro. Důležité je to, jak moc je ta částka pro vás jako zásadní. Jo, jestli je pro vás 100 000 euro něco, co je opravdu něco, s čím počítáte, že prostě bude tvořit velkou část vašich úspor do budoucna, tak samozřejmě potřeba k tomu přistupovat opatrně. Pokud je to něco menšího, tak pak jako můžete trošku více riskovat. Takže tohle je věc, kterou si musíte vyjasnit vy. Dejme tomu, že je to částka, která je fakt jako pro vás, že o ní nechcete přijít, samozřejmě. Jo. Takže v současné době já osobně bych se snažil asi, určitě bych, já osobně bych nedával všechno teď do toho trhu, který mi přijde, že je trošku nebezpečný, ale určitě bych v tom trhu chtěl být právě protože samozřejmě já nevím, jestli ten trh bude klesat nebo bude dál pokračovat v růstu. Klidně může pokračovat v růstu, vzhledem tomu, jak moc je stimulován teď těmi centrálními bankami. Takže za mě možná nějakých 30% té částky bych do toho trhu já momentálně dával, s tím, že bych preferoval akcie, které momentálně mám v tom svém portfoliu, ale které nejsou moc drahé. Jo? To znamená, asi bych se vykašlal teď na nějaké taky. Když už, tak bych tam možná dal ale velice malou pozici nějakých těch teků, které stále jsou ještě relativně dobře oceněné, ale víceméně bych se soustředil spíš na nějaké value věci. Vys, jak jsem třeba teď ukazoval, ty Lockheed, tyhle ty podobné akcie, které nejsou nějak jako extrémně drahé a ta jejich valuace není úplně špatná. Ale rozhodně bych do toho trhu nešel jako naplno a nechal bych si poměrně značnou část stranou pro případ, že by se to otočilo, přišla nějaká výraznější korekce. Byl bych v tom trhu tak, abych byl spokojený jak s růstem, tak případně s jeho poklesem. Jo. Tak, jak to v podstatě dělám vždycky. Protože my fakt nevíme, kde budeme za rok. No. Určitě bych se nepouštěl do nějakých prostě teď těch předražených, super oblíbených věcí. Ale říkám, to jsem jenom já prostě. Jo. Vy si samozřejmě dělejte, co chcete. Každý jsme jiní. Ahoj, prosím tě, máš nějaké informace ohledně IPO Airbnb a mohl bys poskytnout svůj pohled na tohle a případně co lze očekávat? Nemohlo by z tohohle IPO být propadák z důvodu korony? Prosím, mohl bys vysvětlit nákup akcí za úpisovou cenu? Nemám s tímto zkušenost, děkuju. Tak Airbnb jsem se věnoval trošku včera, nemám k tomu nic moc co dodat. Podle mě to je super business,
který ale za tuhle tu cenu nějakých 40-45 miliard dolarů je docela drahý. Já to určitě ale budu sledovat, protože ta firma mi přijde velmi zajímavá. Třeba se jednoho dne odhodlám, ale to by asi musela trošku přijít nějaká korekce. Korona, myslím si, že už je započtená, oni víceméně i docela jako výrazně klesli ty tržby díky covidu. Přesto ten trh prostě do toho jde a bude se to prodávat za nějaký desetinásobek, možná vícenásobek tržeb. No a co se týče toho té úpisové ceny, tak v podstatě IPO probíhá tak, že jsou nějaké banky, které to IPO pro tu společnost dělají. Ty kontaktují své klienty, lidi, kteří by eventuálně mohli mít zájem, zjistí si, jaký je zájem o tady tohleto IPO a podle toho zájmu následně upravují tu upisovací cenu. No, pokud je zájem většiny se očekával, tak ta upisovací cena se postupně zvyšuje. Jakmile se zjistí, že už prostě plus minus ty peníze, které ty banky vybrali, odpovídají, řekněme, té nabídce, tak se to prostě se ohlásí, za jakou cenu se to IPO udělá a potom, nevím, to je možná dneska nebo zítra to je, to proběhne a od té doby, kdy je to upsané na burze, tak pak už s tím může obchodovat samozřejmě kdokoliv a ta cena už je nastavená čistě trhem. Takže ideální výstup je takový, když to IPO proběhne a ta cena se moc nehýbe. Jo. To znamená, že to banka to udělala dobře, že investoři a ta společnost dostali to, co více mě chtěli. Jo. Když ta akcie prudce roste, tak samozřejmě ta firma vidí, že ta poptávka byla mnohem větší a není úplně spokojená. Když naopak ta akcie po IPO prudce klesá, tak naopak firma je happy, ale ti, kteří tu akci nakoupili, tak nejsou úplně moc šťastní. Takže ideálně je takový výstup, kdy se nic moc neděje. Aspoň pár dnů po tom, co to IPO proběhlo. Ahoj, Jardo, slyšel jste o společnosti Workhorse Group. Je to americká výrobní společnost, která se v současné době zaměřuje na výrobu dodávek autobusů a užitkových vozidel s elektrickým pohonem. Můžete se na to podívat. No, já se na to, Honzo, včera mrknul jenom tak jako v rychlosti. A jako... Co k tomu říct, jo? To je zase vidět, jak nějaká firma prostě, jak celý tenhle ten elektromobilní sektor strašně těží z tady tohohle hypu, který tam momentálně je, strašně těží z těch zpráv o Tesla a tak dále. Vemte si, to je firma, která prostě zase jo, nemá žádné tržby, žádné zisky, spíš teda ztráty. Já beru, že prostě asi jsou v nějakém procesu, kdy to teprve všechno dávají dohromady, ale už má valuaci 2,5 miliardy. Jo, díval jsem se na ty jejich stránky, prostě mají nějaké dodávky na elektriku, no, jako. Já nevím. Prostě já vím, že už jsme tady asi probrali všechny ty větší akcie, takže zkoušíme nějaké, které tady třeba ještě nebyly, ale to už se dostáváme do fakt jako takových bizarních záležitostí. Zkusme něco třeba jiného, nějaké otázky, nevím, kam to povede, tady ta sekce těch dotazů v komentářích, protože pak jsme toho dost probrali a teďka už jedeme takové akcie, které prostě fakt jako prostě nedávají, za mě nedávají absolutně vůbec žádný smysl. A tím neříkám to, že ta společnost třeba nemůže být úspěšná. Já nevím, třeba jo, ale prostě já ji vůbec neznám, že jsem ji neslyšel. Říkám, má nějaké dvě dodávky na elektriku a už se prodávají za 2,5 miliardy, stejně tak jako všechny ostatní ty elektro a solar věci, které teď strašně frčí, takže já se snažím držet tohle stranou, i když teda samozřejmě nevylučuju, že můžou být jedna, dvě firmy, která prorazí a ta valuace prostě exploduje. Že já o tom vím příliš málo na to, abych to dokázal nějak jako analyzovat. A úplně se mi do toho nechce moc jako ponořit, protože toho času je málo a těch firm je prostě tuna. Tak, dobrý den, vím, že nejste fanda farmaceutických firm, ale nedá mi to se nezeptat na Biogen. Firma Biogen má PE ratio 8 a EPS lehce na 30. Zatím to vypadá jako dobrá koupě. Dále cena Biogen spadla počátkem listopadu poté, co výbor pro správu potravin a léčiv uvedl, že jediná studie fáze 3 o léčbě Alzheimerovy choroby nestačí ke schválení. Teď čeká, zda FDA schválí lék jménem aducanumab.
Jo, já myslím, že biogenu jsme se tady věnovali. Je to právě v momentě, kdy ta cena tak výrazně klesla. Už jsme se na to dívali i z hlediska té evaluace a v podstatě se s váma shoduju. Ta evaluace nevypadá vůbec špatně. Každopádně zase je to o jednom léku a se úplně nechce obchodovat společnost, která čeká na schválení jednoho léku. Nevíme, jestli to schváleno bude nebo nebude. Je to docela risk. No. Já říkám, já tyhle ty firmy úplně nepreferuju. Rozumím, že někdo do toho jde. Pokud jim to schválí, tak samozřejmě lék na Alzheimerovu chorobu je velká věc a to by mohla být jako velmi solidní cash cow, jak se říká, dojná kráva. V tomto případě určitě ta valuace je nízká. Takže na vás, abyste se rozhodli, jestli ten lék projde, jestli to má nějakou šanci a pokud jo, tak určitě zajímavá akcie. Jo, tohle byla ta situace. Oni nejdřív tam to vypadalo, že to schválí, pak to tam řekli, že to neschválí, takže se to vrátilo zpátky a prodává se to teda momentálně za kolik? Jste říkal, tam nějakých 37 miliard. No, ta valuace nevypadá vůbec špatně, ale je to hold farma, no. Je potřeba být připraven na to, že mají nějaké léky, které budou odcházet, potřebují nějaké léky, které budou přicházet a které budou té firmě vydělávat, takže já o tom vím příliš málo na to, abych dokázal říct, jestli ta valuace je správná nebo ne. Když se podíváte na ty segmenty, tak v podstatě polovinu, ne, polovinu tržeb dělají léky na roztroušenou sklerózu, 30% z toho tržeb dělá nějaký lék, nevím, Tecfidera. Je potřeba si zjistit něco o tom léku, jestli třeba mu nevyprší patent za rok, za dva, za tři, což by mohlo způsobit to, že ty tržby budou výrazně klesat, a což může být důvod toho, proč třeba ta valuace momentálně je tak nízká, jak je. Takže tohle je potřeba udělat si research o těch lécích, protože to je jinak to u těch farmaceutických společností prostě nejde. Musíte vědět, jak dlouho budou schopni generovat tu hotovost, kterou momentálně generují, a jaké léky mají v pipelineu. A mě tohle nikdy nebavilo zjišťovat, takže já proto se držím stranou. Mně se baví hrabat prostě ve výkazech společností, které, já nevím, vyrábějí masné produkty a které prostě, já nevím, dělají další nějaké spotřebitelské věci, technologické, čipy, paměti, něco zajímavého se dozvím, ale u farmy jako to vůbec. To já absolutně nebaví, nezajímá, a proto já jdu od tohoto sektoru v podstatě pryč a nemám téměř nic v portfoliu, co se týče farmaceutických společností. Jenom teda tu Tevu, a to jsou jenom generika, takže to není zas tak složitá záležitost. Tak 15 dní do Vánoc. Vrátil bych se s dovolením ke své minulé otázce. To je vztahu mezi úrokovou mírou a na vládních dluhopisech a oceněním akciových trhů. Já spíše narážel na hrozbu toho, co se bude dít, pokud vzrostou sazby na dluhopisech. K tomu by nejspíš stačilo i přeškrcení kvantitativního uvolňování. V takové situaci klesne riziková marže na akcích, která je především v USA velmi nízká už teď. Nemáte obavu, že jakmile uvolněná monetární politika skončí, ztratí v amerických indexech především růstové akcie výraznou část své valuace? Jo, tak Marku, to by se samozřejmě stát úplně v pohodě mohlo. A konec konců, možná si ještě vzpomenete na rok 2018. Já vám tady ukážu dva grafy. Ne, tohle jsem nechtěl. Dejte mi vteřinku. Já tady dám do grafu S&P 500 index a dám tady ještě vývoj desetiletých amerických treasuries. Těch výnosů. A dejme to od toho roku, já nevím, třeba 2016, to je jedno. Je to třeba posledních 5 let. Tak a
Ono se hodně mluvilo o obchodní válce, která způsobila v tom roce 2018 to, že ty akcie klesaly, ale nebyla to pouze obchodní válka. V tom roce 2018 totiž skončil cyklus zvyšování, respektive růstu těch dlouhodobých úrokových sazeb, kdy v podstatě v říjnu, kdy začaly ty indexy klesat, krátce ty americké desetileté výnosy vystoupily až na nějakých 3,3%. A to už začínal být docela problém. A to byl jeden z důvodů, který přispěl k tomu, že se právě taky ty akciové indexy začaly tak výrazně propadat. A v podstatě tato korekce, která byla z části způsobena tím, jak výrazně vstoupily úrokové sazby, tak způsobila to, že ty úrokové sazby začaly znovu klesat a potom ještě před covidem začaly klesat. Fed v podstatě rezignoval na ty vyšší sazby, pochopil, že ty vyšší sazby nejsou úplně únosné a začal je znova snižovat. Vidíte, co se dělo. Prostě v momentě, kdy Fed dal jasně najevo, že ty sazby budou klesat, tedy se relativně stabilizovaly a začaly znovu růst. Jo? Každopádně je pravdou, že ten růst výnosů způsobil korekci na akciových trzích, která ve finále i s přispěním teda té obchodní války nebyla vůbec malá, protože se jednalo o nějaký 20%. Takže určitě ano, pokud by sazby začaly růst, tak pro ty indexy, pro ty akcie to nebude dobrá zpráva. Otázkou je, kam až by museli vyrůst, aby začaly ty indexy výrazně reagovat. Pokud by šly na nějakého třeba 1,5%, teď jsme na nějakých 0,9%, pokud bychom šli na nějaké 2%, možná by to ještě bylo únosné, bavíme se o těch 10 letech, ne o těch, sazbách Fedu, jo, jenom upozorňuji. A pokud bychom šli nějak výrazně nad ty 2%, tak už možná by to začalo trošičku bolet. Jo. Těžko říct, kde je ta hranice, taky by asi záleželo na tom, jak rychle by ty sazby vyrostly, takže to je tohle obtížné určit, ale určitě je to jedna z věcí, která by se mohla na těch akciových indexech na té valuaci podepsat, to máte rozhodně pravdu. Zatím žádné riziko nehrozí, víte, že jsme pořád nějakým 1%, takže ty sazby jsou stále ultra nízké. Tak, dobré ráno, mohu poprosit o váš komentář na společnost Danone a jejich konkurenta Nestlé. A Danone silně zasažen pandemií, má nyní propouštět s cílem ušetřit nějakou tu miliardu. Hodnota jejich akcí je nejnižší za posledních 6 let. Oproti Nestlé se v klidu po jarní krizi dostala zpět. Oproti Nestlé se v klidu po jarní krizi dostala zpět a atakovala svá maxima. Nestlé teda má teda mysli. Nicméně za poslední měsíc se propadly akcie o zhruba 9%. Jestli to má nějakou souvislost s otrockou prací dětí, díky které skončily u soudu, nebo něco jiného, nevím. Mohu váš názor na tyto dvě společnosti? Děkuji za super komentáře. Tak můžeme se určitě podívat na Danone. Typnul bych si, že ta valuace taky nebude nějak jako extrémně nízká. Tady tyhle ty společnosti jsou v Evropě, já si myslím, oceněny relativně normálně. A 35 miliard dolarů market cap s tím, že firma dělá nějaké 2 a něco miliardy. V podstatě, no, nevím, když tam mám, když vezmeme ty 2,2 třeba, 2,2, tak se bavíme o nějakém 16 násobku price earnings s tím, že price to free cash flow bude trošku horší. Vidíme, že tady se očekává, že to free cash flow bude nižší. Takže řekněme nějakých 16 násobek price earnings, 18 násobek price free cash flow. A dluh je docela vysoký. Respektive v porovnání třeba s těmi Nestlé a s tím Unileverem. Když se podíváme, tak tady se prodáváme, dluh se tady v podstatě drží na téměř desetinásobku free cash flow, něco pod desetinásobkem earnings, když se podíváme třeba na Nestlé. Tak tady je ten dluh jako výrazně nižší, je to nějaký trojnásobek, řekněme. Price free cash flow a co ten Unilever. Tady jsme na nějakém, řekněme, čtyřnásobku, jo. Takže v porovnání třeba s těmi dvěma společnostmi je ta zadluženost
poměrně značná a tam si myslím, že bude důvod, proč ta valuace je nižší. Jo? Protože vidíte, Unilever má nějaký 21 price earnings, Nestlé bude podobné na tom, Nestlé taky 21 a to Danone nemělo těch 16. Jo? Já si myslím, že tam trošičku bude problém s tím dluhem, jo? Že přece jenom je trochu větší. Jinak ta firma ale sama o sobě prostě generuje nějaké cash flow, generuje nějaký earnings. Není moc růstová, stejně jako Nestlé i Unilever, takže tam je to všechno podobné. Jak to čte? Unilever? Nevím. Jo, více mě jsou na tom podobně s tím, že ano, nemá vyšší dluh, proto bude nižší valuace, tak bych to asi řekl. Jinak tam nevidím nic, co by mě úplně vyloženě vadilo. A ještě dividenda třeba, jestli nemají úplně. 4% výnos. No, Lever má 3,3 a Nestlé 5,2. Jo, takže myslím, že to bude hlavně o tom dluhu. Samozřejmě s covidem měli všechny společnosti problém, nevím, jestli třeba Danone nebo nějaký větší, to nevím, ale tak na první pohled bych řekl, že to je hodně o tom dluhu. Přece jenom je to 10-násobek net income, což se dá, ale prostě je to výrazně víc než ty ostatní velké evropské spotřebitelské společnosti. Tak jo, toť všechno, toť je vše, teda děkuji za vaše dotazy a zítra opět naslyšenou, ptejte se dál. Já se k tím zase vrátím. Mějte se hezky a zítra naslyšenou.